Dátů. Další host vysílání čt 24. Pane poslanče Zdraví, vás. Dobrý den. Tak váš pohled na to, co se včera odehrálo ve sněmovně, byl to krok ke stabilitě v České republice, nebo to byl nějaký zlom, který bude znamenat přerod z první do druhé České republiky? <laughs> já, já bych se rád vyhnul těmhle silným slovům. On, samozřejmě, ta rizika to střetu zájmu Andreje Babiše jsou obrovská. On je to prostě oligarcha dělá zákony ve svůj prospěch, to je bez debat, nicméně, nicméně to, jak se to vyvine, záleží i na nás v té sněmovně, záleží to na lidech, co si nechají líbit a co si nenechají líbit. A já bych ještě v tuhle chvíli úplně nerozjížděl ty katastrofické scénáře. Na druhou stranu ta vláda je skutečně špatná. My se obáváme, že neprospěje modernizaci České republiky, která je potřeba v oblasti školství nám ujíždí vlak, v oblasti digitalizace státu nám ujíždí vlak, bují ten státní aparát, nedokážeme se vyrovnat s těmi novými technologiemi, obrovský odliv zisku z České republiky. Je tohle jsou věci, které je potřeba řešit a my se obáváme, že ta vláda to nebude zvládat příliš dobře. To jsou tedy z pohledu Pirátů zásadnější témata a zásadnější hrozby, než je ta podpora ze strany KSČM, o které neustále mluví pravicová opozice. Tak podpora ze strany KSČM je samozřejmě ostuda, ale asi nemá cenu tím ztrácet jako tady časté sněmovně nad rámec toho, že člověk konstatuje, že, že prostě komunisti jsou nepřijatelná strana z našeho pohledu, ale, ale daleko důležitější jsou ty, jsou ty témata, třeba vzdělávání. Ta, ta vláda prostě prosazuje, aby jsme primárně chrlili zaměstnance fabrik a já bych se zeptal těch, těch ministrů, jako na jaké školy posílají svoje děti oni. A měli bychom naopak řešit lepší výuku matematiky na základních školách, lepší Porozumění textu, aby lidé dokázali i třeba uh, rozpoznat, kdy se v novinách píšou nesmysly a kdy ne. A, a takové věci potřebujeme. A, a jako řešit tady 30 let starou bitvu si myslím, že asi není náš úkol. Včera jsme při tom 16-hodinovém jednání byli svědky několikrého porušování jednacího řádu. Viděli jsme ostré útoky jednotlivých poslanců zájemně, taky premiéra směrem k některým poslancům. Z vašeho pohledu člena zákonodárného sboru, je to něco, co je alarmující? Něco, čemu je nutné věnovat pozornost? Nebo to prostě patří k té vyhrocené situaci? Tak já si myslím, že jak pan Kalousek, tak pan Babiš by v české politice neměli být. Bohužel voliči to posoudili jinak. Já tohle respektuju a, a snažíme se nabídnout nějakou alternativu k těm jejich výpadům proti sobě. Snažíme se řešit ty, ty problémy České republiky, které je které potřeba řešit. Právě to, že, že nám ujíždí vlak třeba v tom vzdělání. To, že se pan, pan pre, premiér chová na schůzi občas jako hovado, to je prostě smutný. Ale ahoj, co tak je? Nemůžu říct prostřednictvím předsedajícího. Jenom bych vás požádal možná o volbu méně expresivních výrazů. To já chápu, ale podívejte se, co probíhalo na té schůzi, tak jak tomu chcete říct slušně. Rozumím. Jsme svědky něčeho, co by bylo možné označit za krizi tuzemského parlamentarismu, tedy možná snahy omezit vliv a roli zákonodáného sboru ve prospěch exekutivy. Tím já asi nejsem úplně jistý. Tam jde spíš o to, že, že, hnutí ano má v té sněmovně tak silnou pozici, že si prosadí, co chce. Že oni mají 78 poslanců, pak mají dalších 15 koaličních poslanců od komunistů od ČSSD, pak mají dalších 22 poslanců SPD v záloze, kde SPD sice strašně hlasitě kritizuje vládu neustále, ale když přijde na hlasování, tak hlasuje s ní. Nebo i třeba u zákonů, které SPD sama navrhovala, se její poslanci odhlásí a, a nechají je zamítnout. Takže, takže Andrej Babiš díky tomu má v té sněhu Měl vlastně 130 hlasů ze 200, což mu dává velmi pohodlnou situaci a díky tomu si tam dělá, co chce, ale to není žádná krize sněmovny, to je prostě tak, jak dopadly ty volby. Jakým způsobem teď budou postupovat v opozici Piráti? Jak chcete prosadit maximum ze svého programu, jak se budete stavět k vládním návrhům? Tak my se budeme primárně snažit aby tlačit ano do toho, aby dodržovali to, co slibovali v programu, třeba ve vlast, v oblasti boje proti korupce, což oni bohužel pak v praxi nedodrží. Dneska blokují projednání zrušení výjimek z registru smluv pro Čes, takže by blokují to, aby občané mohli kontrolovat těch 300 miliard, co tím Česem proteče, což je zcela zásadní. Ještě ve chvíli, kdy se uvažuje o stavbě nových jaderných elektráren, zablokovali projednání nominačního zákona, který by omezil trafiky ve státních firmách. Zablokovali, zablokovali zákon proti kumulaci funkcí, která by, který by omezil platy těch multifunkcionáří, co dělají starostu, hejtmana a, a poslance jednou, Takže a berou za to 200-300 tisíc korun měsíčně a podle nás se tomu nemůžou věnovat naplno. Takže, takže tohle hnutí ano, bohužel blokuje, takže my budeme tlačit do toho, aby to blokovat přestali. Ostatně donutili jsme vládu, aspoň ten nominační zákon, byť bohužel v okleštěné podobě proti tomu, jak jsme ho předložili my, aby ho podala sama. A budeme hlídat to, co ta vláda navrhuje, budeme prostě kritizovat, ale, ale budeme se snažit i, i nabízet lepší řešení a ukázat, že, že ta země může fungovat líp než, než pod panem Babišem s panem Filipem. Mikuláš Fariančík, poslanec Pirátů. Děkuji. Pěkné dopoledne.